Vítejte na mobilne.cz u našeho videopohledu na novou Nokia Lumia 630, která nám právě dorazila do redakce na první zběžné otestování. Společně s její LTE variantou Nokia Lumia 635 byla představena minulý týden na konferenci Build v San Francisku a nám se nyní tento telefon, který jako první se začne prodávat s novým systémem Windows Phone 8.1, dostává do redakce na krátké vyzkoušení, takže se nyní můžeme podívat na to, jaký na nás telefon udělal první dojem. Jak vidíte, Finové opět použili známý design a polykarbonátové tělo s unibody konstrukcí, u které se jako vanička snímá tento celý zadní kryt. Díky tomu je konstrukce dokonale pevná a i přes nízkou cenovku nepůsobí telefon levně, i když samozřejmě je na první pohled jasné, že jde o levnější telefon a žádný high-end za 15 000 korun. Lumia 630 bude k dispozici opět v mnoha barevných variantách. Naše žlutá má matný a mírně drsný povrch a i přes hranatější tvar sedí v ruce velmi dobře a pohodlně, a to díky skoseným a zaobleným hranám, jak si můžete všimnout zde. A co se týče zaoblení zad, tak ta oblá nejsou, ale vidíte, že ty hrany přechází do takového mírného obloučku, takže do ruky opravdu padne bezproblémově. Telefon také působí se svými 134 gramy velmi lehce, takže v tomto směru žádný problém nevidíme a Nokia žádnou těžkopádnou Lumi nevypustila. Celkové rozměry mají 129x66x9,2 mm, tedy klasický telefon střední třídy, nic jiného bychom ani neočekávali. Vzhledem k cenovce, která by se měla dostat po 40 000 korun, musím Nokia opravdu pochválit. Přední stranu zaobírá na tuto třídu velký 4,5 palcový displej a je vidět, že se ta měřítka opravdu posouvají. Navíc má 4,5, kromě tedy toho, že má 4,5 palce, tak má i IPS technologii, která je rovněž překvapivě kvalitní. Telefon má dobrý jas, pozorovací úhly i čitelnost na přímém slunci, potěší také živé barvy a zvýšená citlivost pro ovládání v rukavicích, kterou Nokia také implementovala a také nechybí, a to se v zimě bude rozhodně hodit. Rozlišení činí dostatečně jemných 854x480 pixelů, což je dobře, protože Nokia zvolila vyšší rozlišení než těch základních 800x480, které jsme viděli u loňských Lumí, takže tady máme mírné zlepšení a já jsem za to rád. Zamrzí naopak, že Nokia kvůli úspoře nákladů, jak si můžete všimnout zde nahoře, nedala čidlo regulace jasu, takže si musíte měnit jas displeje ručně. Díky notifikační liště ve Windows Phone 8.1 už je to ale mnohem pohodlnější, než to bylo na předchozích Windows Phone 8. Celkově musím displej zhodnotit jako výborný a je dobře, že i přes nízkou cenovku Nokia nešetřila právě v této oblasti, která je pro dobrý uživatelský zážitek z používání telefonu ta nejdůležitější, a v cenové relaci po 40 000 korun získáme jeden z nejlepších displejů, který vůbec nyní se v telefonech nalézá. Co se týče věcí, které nás překvapí, tak ty nás čekají hnedka pod displejem. Normálně by se zde nacházela kapacitní tlačítka, stejně jako u dalších Lumí, ale tady se nenachází. Vůbec poprvé v historii Windows Phone zde totiž nemáme žádná tlačítka, ta se totiž přesunula přímo na lištu na displeji. Díky tomu ušetřila Nokia další náklady a mohla stlačit cenovku, tedy o něco níže. Boky telefonu jsou na poměry Windows Phoneu prázdnější. Kromě micro USB konektoru a 3,5 mm jacku zde máme na pravém boku klasickou vypínací klávesu a tlačítka pro regulaci hlasitosti. Všechny tyto prvky jsou podle mě docela dobře přístupné. Ta vypínací klávesa by mohla být možná o něco více výš, ale já osobně s tím nemám žádný problém a myslím, že je umístěná celkově poměrně dobře. Bohužel opět kvůli úspoře nákladů chybí spoušť fotoaparátu, což byla nedílná součást všech Windows Phoneů od Windows Phone 7. Zde tedy první telefon, který klávesu nemá, což je trošku škoda. Vždycky musíte tedy spouštět fotoaparát ručně z dlaždice nebo například z menu. Co se týče dalších věcí, tak samozřejmě se můžeme podívat na zadní stranu. Zde potom kromě hlasitého reproduktoru máme 5-megový fotoaparát s autofokusem, který ale bohužel postrádá LED diodu opět kvůli nižší cenovce. Je to trošku škoda, protože Nokia Lumia 630 by měla podle číselného označení navazovat na Lumia 620, které LED diodka nechyběla, takže zde tedy máme zhoršení a spíše se jedná o jakéhosi nástupce loňské Lumia 520 a 620, tedy dostane možná lépe vybaveného nástupce z nějaké sedmičkové řady, a to si samozřejmě musíme počkat na to, co ještě Nokia případně představí.
Na fotoaparát je jinak opravdu hodně rychlý a dostal do vínku i mnoho nových funkcí. Bohužel, ale vám je nyní nemůžeme ukázat, k tomu se ještě dostanu, ale za několik dnů už to nebude problém. Pod krytem, který si právě můžeme nyní sundat, se nachází baterie s kapacitou 1830 mAh. Pohotovostní doba by měla činit poměrně slušný 16 dnů, ale samozřejmě se z toho stane klasický 1,5 denní až 2 denní telefon. Uvidíme, jak si Windows Phone 8.1 budou hospodařit s energií, to se samozřejmě ještě nemůžeme posoudit. Zde tedy máme baterii, zde se vkládá micro SIM karta a zde potom micro SD karta, kterou si můžete rozšířit vnitřní paměť o velikosti 8 GB, ze které vám zbyde zhruba 3,5 GB místa po prvním zapnutí. Musím ale zmínit, že micro SD karty u Windows Phone 8.1 získávají nový rozměr, protože místo pouze fotografií, videí a hudby si na ně nově můžete uložit i aplikace a hry, takže si v podstatě nemusíte vůbec zaplňovat tu vnitřní paměť a do telefonu si můžete nahrát i mnoho velkých her, což dříve možné nebylo. Zmíním ještě, že vnitřní výbava telefonu odpovídá střední třídě. Máme zde Qualcomm Snapdragon 400 se 4 jádry a taktem 1,2 GHz a Adreno 305. Ramka má velikost 512 MB, což ale u Windows Phone vůbec nevadí. A telefon, musím říci, že dokonale plynulý, velmi svižný, veškeré reakce jsou bezproblémové a opravdu se těším, až vám budeme moci ukázat celý systém tak, abyste viděli, že Microsoft na tom opravdu hodně zapracoval a celé to posunulo ještě hodně dále. To mě tady přivádí k tomu, že zatím vám bohužel nemůžeme ukázat žádné funkce z nového Windows Phone 8.1, ale už 14. dubna by pro developery měla být právě aktualizace, takže vám budeme moci už za několik dnů ten systém podrobně představit. Zatím je to tady takto všechno. Co se týče dostupnosti, tak Nokia 630 by měla být jedním z prvních telefonů, nebo první telefon, který nabídne právě Windows Phone 8.1 a její cenovka by se měla dostat právě pod 4000 korun. My konkrétně máme v dual simové variantě, vidíte, že zde máme takto jednu a druhou ikonku, máme zde i různé dlaždice, které nám odlišují dvě SIM karty, ale samozřejmě bude v prodeji také v single SIM verzi, která bude ještě levnější, a potom zde máme ještě variantu Nokia Lumia 635, která bude navíc obsahovat pouze LTE, ale bude také single SIM a ta už samozřejmě bude o něco dražší, její cenovka přesáhne 4000 korun. Ale to jsou všechno ceny, které přepočítáváme z evropských globálních cen z eur, to znamená, je možné, že nakonec budou o něco vyšší na českém trhu, to ještě Nokia vůbec neoznámila. To je tedy první videopohled na Nokia Lumia 630. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů na mobilenet.cz.